si. Je, okej. Nedáme to sem? Oni nelendí s náma, nebo lendí? Je cápku, kámo. Jdeme sem? Pojď Ne. pojď sem. Jedu Okay, sem. okay. Jo, pojď. Půjdou. Nejlepší je, že budu mít kill. Jenže já nemám zbraň. No way, už mě šutí, jo, tam tuď. A já nemám zbraň. Ty jsou dobrý. Dobrý, mám auga, mám G36. Kámo, no way, Pojď ke on mně. trefí, vole, za skálou. Pojď ke mně. Jde sem, pozor. Já vím, ale já nemůžu chodit rychleji. No tak GG. Mama, to mi mají všechno. A nikdo sem nepadá do těch lokací, jenom tady. Tyhle ty máme úplně v pohodě pro nás. Chceš pan Brenda? Tady jsem našel. Sentinelku. Fialovou. Tam nechoď. Pojď sem. Kámo, 26. Aha, ty jsi mi neřekl, že jsou tady. Crack! Kámo, 27 bílý. Kámo, má nejvíc málo. Dead! krásně. Yes, mám auga, míňa. Mám třeba tak... Hej, tady pš. Obejdem to. Tady se fakt trošinku bojím. Myslíš, že odešli? Jo. Ne, odešli. Vidíš ho? A jo, vidím. Ty vole, jdou sem. Ne, nejdou. Oni jsou i uvnitř. Ty pičo, jdou. Vyžer! Dead! Dostal šedé. 40 tady. A tady šedé. Ok, počkej, já jdu buildit. No, vyžel, když už. Pojď launchpadem, ne? Znova. Tak ty jsi mě tady dobře nechal. Hezky, krásně. Kamo, my jedem. Beru plazma, jo? Já beru medmist. Aha, no tak mě to dalo o střechu. Oj, mě šutí mě. Pozor na tebe hlavně. Proč na mě hlavně? Ano. Protože ty jsi lepší. A hlavně... Pojď. Dělej. Prostě jsou tady různá. Jestli chceš míníčka, tak tady je jich hodně. A dobrý, já beru medkit radši. Bacha, zóna! Bandáže. A kam? Máme 50. Já přemýšlím, že bych si pak koukal to. Jdu za náma, záda nám jdou. Tady přímo jsou. Pojď sem. Jo, ty už se dolendil. Kamo, to byly medaile. Kamo. Zkusím ještě dát bod. Kam a ty by v tom keři byl? Nevadí. Chill. Top 12. Já mám možná boost zřejmě. Kamu, my jsme podle mě si to... Kamu, no, někde jsem do pr... No way. Ok, já jdu do boku. Kamo, no... Nevadí, to nešlo, kámo. Ok, rychle do lobby. Co? Není s náma. Aha.
27. Kam kde? Dead! Kam, tak jako já nenatáčím zase, ale podle mě, A proč nenatáčíš vlastně? já nevím, mě se nechtělo to. Tady cápci. Teda cápek. Je to solo, actually. Jo, nemyslíš tam? Ne, teďko vyjel po zipline. Tam rybu. Počkej, co když se nešutí tady, přímo na tom? Po mně šutěj. Můžeme jít do ruiny, nebo poprvé za tenhle turnaj můžeme postavit. Počkej. Máte, jo, to jsou tyhle. Pozor. Počkej mě. Hej, tak ty se trošku opozdil. No, ty bychom mohli dát úplnej beam. Vidíš je? Kde? Zkusíme. 3, 2, 1. Dead! Kamo, druhý má jedno. Ne, já bych ho trefil a ty si tam budu našel. Promiň. 27 do bílých, 27 do bílých. Tam revive. Dead, mám kill. A tady je. 29. A v tom buši Já mám dostali Jack, tam jo. úplně do bílých. Já mám Jack. Kámo, máme. Jaký hodí? Ne, nepotřebuju. Jestli máš biga. Jdeme dead side, ne? Já věř, že nemám. On je Yes, tam, yes, on je dead v tom side. buši, podle mě. Jo, jdou do toho buše. Hala. 43. Kámo, no tak to si neměl střílet možná. Já pak dám pet, ne? Jo, dobrý. Asi postavím. Dobrý. Kámo, se neměl střílet. Dělej. Ne, Kámo, promiň. Dobrý. Ale pojď rychle. No, spadnu první a já zabiju je ve vzduchu. Tady. Vidím, nešuť. Aha, tak. Já, promiň. Teďko nech je. A schovej se. Promiň, já jsem to Já podělala. bych mu dal 27 do bílých, 50, 56. Hej, nechceme ho launchpadem mít? OK. No, počkej. Teď stejně půjde se zóny. Kamo, prosím, má crack. No way, nemá sifon. Možná ne. Ty vole, tady jeho teammate. No, hej. Ne, hej, uteč. Já nemůžu teď už. Kamo, já jsem tady seklej. No, kamo. Vole, nemůžu nic dělat, vole. No, já to nehraju, vole. 30. Máš shieldy, no nic. Ty Pojď dolů. že by mě zaděla pálka. No. Dobrý. Come on. Dobrá hra, kámo. Kámo, já jsem byl úplně... Ej, sorry, já si to dám. Uteč, jo. Nice. Eri, ty to dodělej ho, ne? Ne. Tak nemohla. Pojď, rychle do lobby. Cože? Cápci. Prosím, má jedno. Jsem to řekl hned. No, dobrý, vole. Jo, taky. Jedno. Prosím. Dá jsem 90. Hlava, dead. Ty vole. Ze zhora.
Nech... Počkej, jo, počkej, No dobrý. Tak to budem za... Hej, budem hrát za zónou, ne? Jo. No jako můžeme pak. Víc prostě úplně... Mě crashlo fonko. Mě crashlo fonko. Halo? Halo? Mě crashlo fonko. Já to nechci. Dobrý, jsem tady. Jo, chcem tam ten, mám Odpálíš tě mě? odpálit. Aha. Skoč. Já se jenom... Já mám biga. Nice. Kámo, teď vidíš, jak už jedou ty pointy? Nevidím, protože jsme to nezobrazili. Ne. To úplně vešli do toho boku. Záda. Bacha. A to už jsou další. Dobrý, už mě nešutí. Kamo. Kamo! Kamo! Zaboxuj se, máš přece matro. Kamo! No way, chce mě pronásledovat. Typí. Medkit. Kamo, já jsem tady seklej! Vole, mě to nešlo ani editovat, vole, já jsem fakt nasekla, já to budu... And that was our worst Fortnite tournament.